Yeah, I thought we played good. You know, in the first, I think we had a lot of chances, a lot of shots. You know, it would have been nice to capitalize on a few of those opportunities early. And then, you know, I thought overall we played a good game. I think we could see our game getting better and better, which is a good sign. And, you know, it's just one of those games. You're going to have a lot of chances sometimes and then not be able to score. And I thought their goalie played well, but I thought we controlled the play for most of the game, and that's a good sign for our team. Yeah, they're a strong team. You know, year in, year out. So obviously, I'm sure they won't be happy losing a few in a row. No one is. So I can expect a tough game against them. And, you know, we got to be ready like we were tonight and hopefully capitalize our chances and just keep it simple. That's when we were playing our best. No, takový. Samozřejmě oni hráli takový uspávací hokej trošku a my jsme tam hlavně tu druhou třetinu jsme dost tam mačkali a byli jsme celou třetinu skoro u nich, měli jsme spoustu střel, spoustu šancí, velkých šancí a nedokázali jsme tam dát góly, pak jsme se vrátili hned na třetí, dali jsme samozřejmě góla a zase jsme si nechali dát spoza brány, dneska dva góly vlastně spoza brány nám tam dali góly a to by se nemělo stávat. Pak ty nájezdy se nám moc nepovedly. No. Možná, že jsme měli víc střílet, on byl dost zajetý a dělali jsme mu kličky a on nás vždycky vybruslil a chytil to. Tak jak to, jak ten zápas probíhal, tak samozřejmě museli jsme dotahovat, ale ta druhá třetina nás nakopla a hráli jsme dobře a která prostě musíme se snažit dávat víc gólů. No. Tam samozřejmě tím pádem nějaká spokojenost s jedním bodem nemůže být. Už jsem je vůbec neviděl hrát, samozřejmě je to jeden z nejlepších týmů v KHL a mají dobrý tým. Ale říkám, vůbec jsem je neviděl hrát, zítra budeme mít nějaký meeting na ně, uvidíme co hrajou a uděláme nějakou taktiku. Samozřejmě budeme respektovat jejich sílu, ale nebudeme se jich zase nějak bát a budeme chtít tady doma vyhrát.